No tak my jsme věděli, že nás velkého nečeká, ale samozřejmě chtěli jsme se pokusit i překvapit a nějaký bod třeba se pokusit odvést. Ale bohužel celý ten průběh toho utkání vlastně šel spíš proti nám. My jsme chtěli toho dobře vstoupit aktivně, což si myslím, že docela ty první dvě, tři minutky jakž takž, ale de facto z první naší ztráty nás domácí potrestali, Hořava to krásně trefil a tím vlastně nastavil chod těch dalších minut, kdy domácí se samozřejmě tím gólem uklidnili a byli silní na míči a my jsme hrozně ztráceli balony v přechodové fázi a nabíjeli vlastně na nebezpečný protiútoky nebo i vlastně v tom držení míče byli jednoznačně lepší domácí a tam to bylo spíš to vypadalo do té 40. minuty, že domácí přidali druhý gól, jednou nás tam podržel Filip, jednou břevno nám pomohlo. Kdybychom to utkání ještě chtěli zdramatizovat, tak bylo potřeba, aby jsme potom, když v tom závěru toho poločasu jsme si vytvořili ty dvě situace na gól, tak tam Tomáš Přikryl vlastně to měl ložený. Tak možná, kdyby třeba střelil tu branku, tak ještě by to bylo otevřenější. Ale bohužel se nám tohle to nepodařilo a vstup do druhé půle se dá říct, že jsme dostali laciný gól. Myslím si, že ten druhý poločas už z naší strany byl lepší. Tam už ta převaha nebyla taková, samozřejmě Plzeň s vědomím toho, že vede, tak ta se tolik třeba nemusela tlačit na pilu, ale myslím si, že to bylo vyrovnanější a teď jsem se vlastně díval, že kromě těch dvou branek, co dali, tak vlastně branku druhý poločas už netrefili. Ale bohužel dostali jsme gol z rohu a ten se dá říct, že vlastně potom to utkání rozhodl. Ještě tam měl Tomáš Řekl hlavu na snížení třeba, ale nebyli jsme dneska prostě efektivní, určitě těch šancí domácí měli taky víc a tím pádem to jejich vítězství je naprosto zasloužené.